Tak, děti, je čas jít spát. Hele, co mám? Je! Než děti usnou, je tady kouzelná opička Luminy. Magická tuška vykouzlí na jejím bříšku světelné obrazce. Kresli znova a znova. Opičku, tuto nikdy neunaví, ale vaše děti ano. Opička Luminy, zábavné usínání. Opičku a medvídka Luminy přináší Epline, hračky pro tebe.